Jdeme na Cheres. Osmá pozice je Team Objective. No tak, to díky. Dobrý úkol. Ale já doufám, že když jedu Cheres, neboli velkou cenu Španělska, tak doufám, že... Ten už jsem vlastně tady jel, že jo? Hello! Buzz of excitement already. Příjemných 24 stupňů. And the heat is raising the temperature of the asphalt considerably. And this will please the riders. They won't have to spend too much time getting heat into their tires. Oh yeah, getting heat into their tires. Tak teď by mě fakt zajímalo, jestli já to mám nastavený. Jo, takže to zůstává, výborně. To jsem rád. Takže... Cheres. Já jsem to sakra neposunul ten čas. Pardon. Return to pit. To se omlouvám, na to jsem zapomněl. Tak. Nevím proč, ale přijde mi, že to je strašně světlý. V tom boxu. Tady na té trati už to vypadá dobře, ale tam mi přijde, že je to strašně světlý. Mimochodem, když jsme na Cheresu, tak i v F1 2013 bude Cheres. V historickém módu. Už se nemůžu dočkat. Je teda pravda, že Formule ten tu trať jezdí trošku jinak. Hned vám řeknu, kde se to liší, nebo kde jsem si okamžitě všiml, že se to liší. Oh. Liší se to v té části, kde motorky jedou tu strašně dlouhou rovinku. Tak ty v tu Formule nejezdili. Z očividných důvodů, že jo, protože oni by se tam zabili, někteří. Tak tady, když jedou, že jo, teďka motorky jedou strašně dlouhou zatáčku, nebo strašně dlouhou. Jedou dlouhou táhlou zatáčku. A teď najedou na dlouhou hatánskou rovinku. A tady Formule jezdili prostě jinudy, tady někde vpravo jezdili. A tady se až napojovali. Jak tam byl ten zelený koberec, myslím, že to bude ono. Ale pak mám pocit, že už to celkem sedí, že to bylo stejný. Nebo že to je stejný, takhle. Do prkna. Nenakládněj tu motorku tolik. Ale jo, je vidět, že když člověk už tu tratil, kurňa. Tak je to lepší. Teda mám ztrátu 4 vteřiny bez 5000, ale... Teď si to dám, myslím, projet naplno. A teď závěrečná točka. Už. Málo jsem zabrzdil. No ale první čas, no tak... Já myslím, že dobrý. Mohl jsem 28. víc. No už teďka bych měl mít lepší čas. Skvěle. No. Ale ne! Jaj! No, přede mnou nikdo, za mnou nikdo, to je celkem dobrý.
A to je ze široké jako svině. Teď jsem ani nepostřelil, jako jsem měl ztrátu. No tak jsem rychlejší, asi o 6 desetin. Myslím, že je trošku lepší kolo, no. Hlavně nejezdí furt po obrubnících jako idiot. Díky. Kdo to je, vole? Fenaty? Ten má, myslím, červenou motorku. Kdo to je? Ukažme si na něj. Ne, Folger. Já ztracím v tom prvním sektoru, sakra. No já ztracím ve všech, ale... v tom prvním sektoru vteřinu. No tak ježišmarja. Jsem ztratil tak 2 vteřiny tam. To bez debat. Dívám, že on to projel jakoby celý klopený. Jakoby tu dvojtočku. Trošku vyjedujem mimo trať, ale když trošičku přibrzdím. Ne, bacha na Folžera. Já jsem se poslední, dobrý. Nechtěli, abych byl 8. 21. Tyjo, to je výkon. To si fakt připadám jak Abraham už trošku. Akorát mě nebolí rameno, no. Jako ty to možná ode mě zní škaredě, jo, jako já věřím, že to rameno musí bolet jako prase, ale když si vezmete, že třeba někteří ti jezdci mají zlomený nohy, oni tam pomalu donesou na ten start a na tu motorku sedne a jede. Třeba se zlomenýma obouma nohama, nevím, kdo to teďka byl, jestli Lorenzo, to fakt, to bych kecal, kdo to byl, jo. Tak ho tam prostě jenom dovedli, on nasedl na tu motorku a jel a Abrahama bolí normálně rameno. A nedojede, a nejede závod, a nedojede závod, a takhle, no tak jako... To je potom takový těžký porovnání, no. Já jsem si dojebal kolo. To je skvělý. To mám za to, že jsem si dovolil pomlouvat někoho. Nebo pomlouvat. Vyjádří to něm svůj názor. 2 vteřiny, už. No nevím. Ještě horší čas.
No to nebylo ideální. To měl k ideálu fakt daleko. Protože ten okruh znám už z předchozích těch, tak teda nic moc zatím. Tady to pokládám pozdě moc. To bude můj problém. Kolik mám 10 minut. Repsol Honda. A to vůbec. Tenhle kole je zabitý dávno. Ani nemá cílu se snažit. No ale ten poslední sektor nebyl špatný, no. Tam jsem stál vteřinu asi. Ach jo. Tak tady to pokládám pozdě, tak to zkusím položit dřív. To bylo asi moc brzo zas. Ne, ježišmarad, nejjednodušší zatáčka pomalu jeho do trbu. Jirko, Jirko, no styď se. Lískni se za to. Já fakt lepší, že na 20. nebudu, jo, to si děláte srandu. No, tady to jde jet naplno. Pozitivní je, že mi moc neujíždí. 3,7. To už bylo moc. No fakt, já jsem 21. normálně, to je celkem... Možná bych si měl tu motorku možná bych si ji měl přenastavit. Já už mám taky odrbaný pneumatiky, možná jak se dívám. Já se zkusím vrátit do boxu. Aha, 10 minut. Zkusím ji zpomalit, tu motorku. Třeba to půjde líp. Se budu ztrácet na rovinkách. No to nevadí. Ale
třeba pojedu líp v těch točkách. Tady je totiž docela dost toček, jak uvidíme. No si děláš srandu, já jsem to dodrbal ten výjezd. No a tady největší bolest. Tak tady něco nevím, jako jim mám čas, jestli je to jako úplně na prd, nebo... Já přeháním trošku. Tři vteřiny. Bylo trošku ve formulovém stylu teď. Ale no tak, když jedu takhle, tyjo, tak bys normálně, já nevím, co mám měl dělat. Zase další chyby. Bude tak 1,5, teď už v prvním sektoru. 1,3, no. Já si fakt lepší nebudu na tom startu. Ne! No prkra. Pojď! Uni Masabu. Já vím, že to není Masabu. To je Masbu, nebo nějak tak. Nah, ale možná ty 2 vteřiny to budou. Jo, 11. Výborně. Mám čas na... Tohle je moje poslední kolo. A myslím si, že se nepovedlo. No uvidíme, nebudu házet chat a ještě nebudu házet bídle do žita. Bídle do žita. Flintu do žita přece. Co to melu, prvo? Čas zatím dobrý.
Ne. Sakra, já jsem neměl pouštět ten plyn. Všelijak. Taky se ztratil 1,1 vteřiny, bohužel, no. Ale uvidíme, tady mě spozdil, no teda zdržel ten jezdec, tak třeba se to povede. Ne, bohužel. Ani omylem, ještě horší čas. 3 vteřiny. Takže 11. na startu, jo. That's the end of qualifying. Let's have a look at the final lap times and how the front row looks for the start of tomorrow's Grand Prix. A já 11. A měli jsme úplně stejný čas jako s tím mým versus soupeřem. Haha. To bylo hezký teda. Welcome to fans of the Motorcycle World Championship. The third race of the season is about to begin here at Jerez, the traditional home of the Spanish Grand Prix. The skies over the track are clear, teplej, čo, češ, and the latest weather reports are telling us that temperatures will be as expected at this time of year. Tak jdeme na to. Confielovi se zatím za ty dva závody vždycky podařila kvalda, ale v závodě to stalo za prd. Si vemte, já jsem technicky vzato 10. No a ma... Jo, to je Francouz. No prosím. 6 kol. Let's do this. Čau, Kubo. Ahoj. Tohle je zajímavý v celku. Jsem ale spadl. On fail. Ze široká. To mě Confail dá teď asi. Za mnou je Fenaty, člověče. No bylo to, ta letočka je fakt všelijaká z mé strany. Ten si to tam vyjel normálně. Ale bych možná najet do stopy, co? Možná aby to nebylo úplně špatný. Ježišmarja. Tady ztratím. Ne? To mě překvapuje, protože já jsem měl úplně mimo. Tady to pouštíme naplno. My co na to máme. A my co to hrajeme na počítači. Tady ti asi nedám, co? No na top speed tě rozhodně nedám. Já zadal jsem s tímhle nastavením motorky daleko lepší čas, takže... Traťový rekord, no prosím. Za mnou se něco blíží. Už je celkem blízko, už, no, už vidím jeho stíd. Au. Co to bylo? No, Ivema, to je určitě Japonec, to je určitě Japonec. A Ivema. Horší je, že já se k těm prvním nějak nepřiblížím. Oh, už je to zase tady. No, dobrý, no.
Byť je teda pravda, že já jsem tam najel trošku jako stupido, ale i tak. Já jsem fakt jak Abraham, tyvo, já furt padám. To je blbý docela. Vždycky ten závod rozjedu vcelku dobře a potom prostě bum, nazdar. Musím zabrat. To máš za to, Antonelli. Být ty za to vůbec nemůžeš, tak to máš za to. To nevím, jestli bych nedostal do mé penalizaci, když jsem ho předjel technicky za to mimo trať. A nikoho nezajímá. Vlastně vynález další rekord, ne? Proč ne? Ten borec je sedmý. Ten můj rival, nebo soupeř pro tento závod. Proč mi to nejede, ta motorka nějak? To bylo divný, že? To jenom udělalo ten motor na té rovince. Jsem to nepochopil. Dobrý. Super. Jeď! Moc. Jsem málem ještě si ustlal. Pojď, vyjel mimo tráť, má šanci. Granado. Jo, dobrý. Ale ono mě nemohlo vědět, no asi. Teď ho snad dám. Teď ho dám. Ale fenaty. Já jsem se nejrychlej mimo trať. Ten Boris je šestej, no to je super teda. Na to zapomeň, fenaty, jako. Na to zapomeň. Já kdybych takhle jel, tak už si ustavu. Jak jel teď Fenaty. Já nechci dojíždět furt 14. člověče. Možná jsem si měl dát to rychlejší nastavení motorky a prostě to zkusit. S tím, že možná bych nejezdil tak rychlý časy, ale když dělám takovýhle chvíli, tak se nemůžu divit, že jsem 14. ty brďo. Já jsem mimochodem ztrátu 3,7, no tak kolik bylo mi teď? 3,3, no tak jako... Jako Fenaty mu ujíždím a toho dojíždím, no. Otázka, jestli to stihnu za dvě kola. Jasně, vynále ztratový rekord, proč ne, vole. Jako za mnou... To je v pohodě už. Ztráta 2,7, já ho doháním, pojď! O můj bože!
prostě první točka a ta vracečka, to jsou normálně moje nemezis. Tak kolik bylo? 2,7. 2,8. To bylo tou dodrbanou první točkou. No i moje motorka na tom není úplně nejlíp, se dívám, je žlutá. Pneumatiky už jsou taky světý celkem. To nevypadá dobře. Celé 9, no to mi bylo na té rovince, no. A já ho doženu tady, toto je můj silný sektor. Nebo část okruhu, to ono to není, myslím, jeden sektor, ono jich, jsou 4, ne celkem. Motorka. Tady to jsou mé poslední dva silné sektory. A mě už to asi nejde tolik, jak, to, jak mi to jelo, no. Co k tomu dodat? Asi nic. Ale přední pneumatika už jako toho má fakt dost. Až neujíždět, no asi. No konečně jsem to projel trošku rozumnějc. Hurá. Na to, že je poslední kolo, to celkem jde teda. Bohužel však dosedu to. Ježiš, já jsem jezdec, tyvo. Já jsem jezdec normálně, fakt že jo. I formule mi hrou fakt trošku líp. No i když nevím, no. Zase 14. jo. To byš to doprčit. A jo, nikdo za mnou, nikdo přede mnou. Tohle vypadá už dobře. Je taky možný, že ta moje motorka je žlutá z toho důvodu, kde jsem spadl. A proto je jakoby omlácená, no to je taky možný. Už ho nebezdím. Skoro 4 vteřiny. To už prostě nějak tak vemu. Už to prostě nějak dojedu. No a nakonec ještě doženu celkem. Ach jo, 14. zase, ale. Nespokojenost. Já se svým výkonem rozhodně nespokojenost. A zase jsem spadl, to je prostě ta chyba, že jo. Kolik jsem ztratil? Zase nějakých 9 vteřin, tak s vámi se podíváme, jo. Taky mimochodem zajímavý záběr, když on jde první, no.
možná ukážu i nějaký můj předjížděcí, ale vlastně oni ukazují většinou ten předek, co? Protože já jsem tam párkrát někoho předjel, že jo, já jsem byl 17. po tom pádu. Díky vlastní demenci, to mě prostě štve, musím si dát pro příští závod úkol nespadnout. Si vemte, já spadám v každém závodě, to prostě nejde. Je zajímavé, jak každý jede jinou stopu. Jak blíkají ty reklamy tam vzadu. A kdyby nám nenapsali, že to je onboard kamera, tak bychom to snad ani nepoznali. Já myslím, že ten pilot má tady hlavu celou dobu. Škoda, na Jerez jsem si věřil, no. Vzhledem k tomu, že už jsem tu jel. Jenže bohužel nic. Go and fun. To mě docela náskok, čověče Rins. Budeš se radovat? Anglicky říká bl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 
so celebrations on the podium, but first let's quickly check out the final positions. Tak jo, 25 vteřin ztratil, 9 vteřin jsem ztratil svým pádem zhruba. Tak to máte 16 vteřin, no, takže bych byl 10. No to jsem byl zhruba před tím pádem a Kornfeld, kde je Kornfeld? 24. Pořadí, no tak získal jsem nějaký kolik, myslím 3-4 body. Trošku se propadám, no, už jsem 13 se 13 body, super. Ještě nějaká 13. Dneska není 13. teda už, no. No, je to těžký ten první rok, musím začít bojovat, hlavně s tím, abych nepadal, to je nejdůležitější úkol. Co píšou v novinách. It's the Lorenzo Show! Počkáte si do čtvrté, vidím dobře? Jo. Příště nás čeká co? Le Mans! In France, tam jsem byl. No, myslím, jsme tam jenom projížděli, ale byl jsem tam. A jeli jsme i po části toho okruhu.